Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Beholder. My máme několik úkolů, my si je ještě projdeme teda ze začátku, než začnu úplně s epizodou. Zrekapitulujeme si, co máme vlastně dělat. Máme získat čokoládu pro naši ženu. Okay. Marta, já myslím, že to je pro dceru, a to je pro ženu. Okay. Možná je to pro ženu, ale žena to dá dceři. No, to máme nemocnou dceru, takže pro tu máme dostat aspirin, máme koupit. Máme koupit Šimrovy papíry od Ranka a ministerstvo pořádku, máme najít způsob, jak ho vystihovat, to Šimra, jasně. Dobrá, a pak zde máme taky Aloysiuse, který jde na rande a potřebuje čokoládu pro svou speciální dámu. OK, to by bylo asi, víc toho nepotřebujeme tady to. Tak já potřebuji teďka toho obchodníka, že jo, tady zjistit, jestli tady někde je. Ten tady nikde není, takže to máme blbý. Můžeme jít nahoru ještě vzít ten další úkol, ale nevím, jestli mi to pomůže. Možná můžeme jít tady k tomuhle Joudovi si promluvit, Markem. Co chceš od starého archivisty? Můžeme se zeptat na ten aspirin, třeba ho bude mít. Nemáte náhodou aspirin? Aspirin? Ne, nemám nic. Nevím nic o lécích, o medicíně. O to se zajímá má manželka. OK, to jsme mluvili. O posledních zprávách, já se tomu teďka nechci moc mluvit. Hele, Aloysiusi, pojď sem, co ty budeš volat? Volal jsi? Zdravím. S tím si teď vlastně ani nemusím, s tebou nechci mluvit, já potřebuji tu čokoládu. Kde ten Jouda s tou čokoládou? Počkej, kde je tohle? S tebou si musím promluvit. Pojď sem. Nazdar. Co chcete? Seznámíme se. Dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Karl a jsem nový domovník v této budově. Jones Panid. To je Bosun. Bosun, to je taková hodnost na lodích, ne? Bosun, myslím, že. Není to takový ten, co píská, to taková ta píšťalka. Loďmistr, bocman, jo, bocman, česky to bocman. Bocman, oni mají takovou tu píšťalku. Bosun... Whistle. Je tady nějaký super duper krátký video? Asi ne, co? Tady jsou nějaký super duper. Tady nějaká bocmanova píšťalka. Jo, nazdar. Jo, akorát on ne... No to je jedno. Je prostě taká ta píšťalka na lodi, když se stupuje a odchází. Když se stupuje na loď a odchází z lodi. Tak, jsem bocmanem na uhelné bárce 234, nebo ještě jednou bárče, je spíš to není bárka, to je jako nákladní loď. No, to je říční člun nákladní, ok. Jsem bocmanem na uhelné nákladní lodi 234/87 a připravuji se na dlouhou cestu. Plujeme do zahraničí. Ta hra je zapauzovaná, když se bavíme, ona je zapauzovaná, že jo? Vypadá to, jo. Zatímco pracuji jako... zatím se cvičím pro komisi vnějších záležitostí. Budu žít ve své celé. Jaké cvičení? Tohle cvičení je povinné pro všechny, kdo cestuje za prací do zahraničí. Mluvíme tady o cvičení v antipropagandě. Vy jste sám? Ano, žijí sám. Speciální nabídka. A to fakt je speciální nabídka. Speciální nabídka. Zkusíme si to. Mám pro vás nabídku. Časy jsou těžké a každý se snaží dělat to nejlepší, co může. Mám konzervovanou rybu, nebo ryby, spíš asi víc než jednu. Vy zde znáte všechny. Najděte mi kupce a já vám štědře zaplatím. Můžeme se zeptat na kvalitu toho jídla, proč ne?
Co to je za druh konzervovaného jídla? Je to dobrý, nebo je to ten obyčejný sajrajt, co se tady prodává? Je to ta nejlepší kvalita. Je to importováno ze zahraničí. Prodává se to jak na běžící páse. Ale není to pro mě, není pro mě bezpečné s tím mít na trh. Chci je prodávat trošku potichu. Bez zbytečného upozorňování na sebe. Našel jsem tohle konzervované jídlo v nějakém, jako v nějakém zadržovacím prostoru asi, nebo něčem takovým. Nikdo ho nepoužíval. Pravidlo číslo 1 na nákladní lodi, jestliže to není přibitý k podlaze, nebo k palubě, nepatří to nikomu. Tak jsem si jich vzal tolik, kolik jsem jenom unesl. Ok, můžeme souhlasit, proč ne? Jasně, platí. Pokusím se prodat vaše konzervované jídlo. To je skvělé. Tady máte krabici s 50 konzervama. Velkoobchodní cena je 50 dolarů, nebo 50 peněz. Zajímavé, že mají dolary, že jim tam dají, jako, vy jste v... Máte, že tam dají jako dolary, že to je jako nějaký imaginární totalitní stát, ale... Dají tam znak dolaru. Ano, jako relativně znak dolaru je univerzální znak peněz, ale i tak. Tajno, detail. Můžete je prodat až za 100 za kus na trhu. Takže vám to... What? Takže jo, a ta krabice stojí 3000. Dáte mi 3000 a potom to prodáte všechno. Cokoliv, co uděláte na 3000, si necháte. Všiml jste si mé štědrosti? Tím pádem já přijdu o ty peníze, ale... Já si... Ne! Já nechci! End conversation. Nebo, ok, uloženo, nepřišel jsem o peníze, dobrá. Oh. Dobrá, tak asi dobrý. Ne, já myslím, že hnedka přijdu o 3000. Tak asi v pohodě. Je tady nějaký pan obchodník? Ha! Ty vole, piráte? Smívalem přijel. Kdy se uchodí obchodník do prčice? Já potřebuji tu čokoládu, on má to rande za 4 hodiny. Paní Šimrová. Zdravím. Ok, nic, tak jo. Do prčic. Patrik, senátor. Já potřebuji tu čokoládu do prkínka. To jsem neměl čas jí koupit vůbec teda, ale upřímně. Je špatný. Oh no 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 no. Třeba tady vyleze z toho... Ok, tak nevyleze z toho obchodník. Nemám já v inventáři? Tohle je obchod, to je státní obchod, já nemám v inventáři čokoládu, já jsem si chtěl koupit, ale nekoupil. Můžeme mimochodem si koupit tuhle tu lepší a oni nejsou doma, pokud se nepletu, ano. Takže já tam můžu se podívat. Tady žádný obchodník není, takže to je smůla a můžu tam nainstalovat. Hele, to je obchodník? To je obchodník! Pojď sem. Obchod. Pak si promluvíme. Ježiš, ono se to nepauzuje, když se obchoduju. Čokolád. Čokolád, 1. To je candy? Chocolate candy, ok, 2. Dobrá. Aspirin. 3. Ten je drahý. Kde je ten? Oh no! Tebe nechci. Tebe taky nechci. Kde? Kde seš? Pojď sem.
Tam není? Tam není. OK, do prkínka. Tak půjdeme dolů. Tobě budeme dát... Ženo! Co pak je, Karle? Hele, ohledně sladkostí pro Martu... Zase jsi se vším nespokojen? Jenom jsem se tě zeptala, aby si koupil naší malé dcerce čokoládu. Kurňa, ta ženská je hnedka proti mě, jo. Jsem to za parchanta, že hnedka takhle. Teď jsem zatím nic neudělal, to musí být něco z minulosti, protože teď jako se chovám normálně, nebo já nevím. Dokonce jsem tě, nebo nezeptal jsem se tě na kostku toho jahodového mídla pro sebe. Koupil jsem ty sladkosti, ale neměli to mídlo, které si chtěla. Koupil jsi sladkosti, Karle? Děkuji. Poslední dny se moc strachuji. Když zavřu oči... Jo, když zavřu oči, vidím ty ranaře, jak odvádějí toho předchozího domovníka za nos. Láme mi to srdce, když pomyslím, že jsi na jeho místě. Ano, prosím tě, hele, přestaň nad tím přemýšlet a vůbec se tím nestrachuj, jo? Budu v pořádku. Prostě, jo, nebuď blbá. Nebuď blbá, ženo. Odvádím dobrou práci. Odvedu dobrou práci. A co když předchozí domovník si to myslel také? No, asi je na čase jít zpátky do práce. Teď ty nic neděláš, ty. Nepřijel ten, jak se jmenuje, Aurelius, Augustius, Jones. Co ty chceš? Co tady fajfku je? Jo, on kouří fajfku, jo, to byla jakože informace super duper nová, OK. Jo, a ten, nepočkej, aspirin ještě. A co, Karle? Jo, a ohledně Martina zdraví a toho aspirinu. Jak je Martě? Našel jsi aspirin, Karle? Marta je na tom hůř. Ano, tady, vezmi si, jo. Doufám, že je to jenom chřipka. Všichni jsou poslední dobou nějaký nemocní. Děkuji. Myslím si, že se bude cítit za pár dní lépe. Ok, výborně, to jsme splnili. Cool. A tady někdo přijel, já nevím, kdo to je, vyběhneme nahoru. A je to Maria Schimmer, shit. Ok. Jemu jsem měl nainstalovat kamery taky v tom jeho baráku. Já si tady prohlížím jenom kytku, nevšímejte si toho Schimmerovi. Vítejte doma, Schimmerovi, zdravíčko. Tak já mám ještě jednu tuhle šajze kameru. Dobrá, ježiš, já jsem si s ním mohl promluvit o tom, o těch rybách, no, tak příště. Ano, otče. dozvíme se, co se stalo. Něco se stalo, jak se dozvíme. Potřebuji s tebou mluvit, otče. Co se stalo? Potkal jsem milou dívku a chci pozvat ven. První noc světla naděje, světel naděje se bude konat za pár dní. Herci z hlavního města přijedou, také přijedou. Cože? Počkej, co? Kdo to je? Co to je za dívku? Andrea Gorčík. Gorčíková. Je krásná, chytrá. Ráda chodí do divadla. Slyšel jsem, že chce jít na premiéru noci. To je moje šance, otče. Ale nemám dost peněz na lístky. Kolik? 550. To je hodně peněz, synu. Divadlo je hezké místo, synu. Tady máš peníze. Díky, táto. Jseš ten nejlepší. A tady máš 20 na kytky. A kupí taky nějaký kytky. Nebuď barbar. A nezapomeň se umýt před svým randem.
rozhodně bys do divadla neměl jít se špinavým krkem. Neříkej to mámě. Nebo na mě vylije celou lahvičku kolícký. Však ji zdáš. Ok, cool. Co je tohle stop? Jo, my musíme za tím rankem koupit ty papíry. Utrácím peníze ty vole vlevo vpravo. Rankovi jste doma? Haló? Kolik je hodin vůbec? To je jedna ručička. Jak mám vědět, kolik je hodin? Papers, please, by Shimmers, jasně. A Great Offer, to je tohle, jasně. No ten Aloysius, ten asi nedopadl dobře, já jsem myslel tu čokoládu. Je nelegální nosit nosit nebo prodávat džíny? OK. Co chcete od starého archiváře? Hele, ohledně pomoci Shimrovi. Přinesl jsi mi tu whisky? Ne, přines mi whisky a ti donesu dokumenty. Tady je láhev a držte to pod pokličkou. Výborná volba. No, dobrá volba. Dobrá, přinesu, nebo dostanu ty papíry. Vrátím se později. OK, cool. Cool, co je tohle z toho? Fajn, že můžete zazoomovat až takhle, to je dobrý. Dobrá. Dostáváme nějaký jako nájem od těch, nebo jako ne? Co tohle z toho? Tady můžu koupit super duper kameru. Tady můžu koupit na opravu nějaký věci. To budeme asi určitě potřebovat pak do budoucna. Je Aloysius špak už je doma do prkínka. Tak jak to šlo? Já jsem nesíhl tu čokoládu. Ach jo. A zdravím. Ok, tak nic, tak asi špatně. Prkínka. Aloysiusi? Aloysiusi! Počkej na mě. Se nechce bavit. No pojď. Pověz mi, jaký to bylo. To je jako žena spí a to dítě si tady hraje samo. Zůru samo. Čepic. Zdravím. Co se stalo? Klára, ta žena, které se mě představil, je úžasná. Může se se mnou, může se ke mně nastěhovat? Já nevím, to není proti pravidlům, ne, žádný direktivy to neporušuje. To asi není proti pravidlům, si myslím. No samozřejmě. Díky, zaplatím vám. Nice, 500 peněz, cool. Hele, tak to vyšlo i bez čokolády, to je super. Je tady. Můžeme jít sem? Tady něco na prohledání, třeba tam něco najdeme ještě. No třeba tu něco najdeme. Bim bam. Bim bam. Ponožky. Red Sox, Blue Sox. OK. Obdržel jsem novou zprávu. No. Kde? New message received. Je tohle? Kdy jsem obdržel novou zprávu? To ne. OK, možná tohle, co to vypadá jako, to jsou profily. Možná tady jsem obdržel novou zprávu? Jsou profily. Můžu se tady koukat? Už mám tolik ponožek, ty bláho. OK. Ty jsi to dokončil, počkej, já si jdu promluvit se svou ženou ještě. Okay, půjdeme si promluvit si ženou. Ženo, pojď sem. Co je, Karle? Co se stalo? Martě, hůř, Karle. Aspirin nepomohl. Potřebuje doktora. Najdi doktora. Nechceš vzít Martu k doktorovi? Ne, takhle jako asi k jejímu. My jsme našeho doktora navštívili. Ten řekl, a ti...
Ať jí dáme aspirin a vyčistíme nos mídlem. What the f... Okay. Mídlem, Karle. Jak můžu vyčistit dítěti nos mídlem? Najdi dobrého doktora pro naši dceru. Aloysiusi. Jak se vede, kámo? Tady mám zprávu vlastně. A tady mi došla. No, jo, jo, tohle z toho. Počkej, počkej, Ranku. Ranek, pane Ranek. Co chcete od starého archivisty? Staré, ze ztracené brýle. Počkej, on tady nemá to. On tu nemá... On musí asi zajít prvé domů, aby to měl. Tak se ho zeptáme zatím na to, na ty konzervy. Nechtěl byste náhodou importované, konzervované jídlo? Promluvte si s mojí babičkou. Babičkou? Okay. Ty máš ještě babičku? To fakt. Pracuje v jídelně. Okay. A tak co ty ztracené brýle? Ztratil jsem své brýle, Karle. Nemůžu je... nemůžu pracovat v archívech, bez nich nemůžu v archívech pracovat. Oh shit, ok, to se nějak zamutává. Pomozte starému muži a podívejte se po nich v domě. Buď jsem je někde nechal, nebo jsem je ztratil. Jsou to obyčejné brýle, ale bez... ale nemůžu si koupit nový pár, nebo nemůžu si koupit nové brýle bez předpisu. Rosa tam zítra zajde a vezme si provizní kartu, vezme provizní kartu k doktorovi. Nemůžu čekat celý měsíc. Dobrá, dobrá, prohledám dům, prohledám dům. Spěchej, mohl bych přijít o práci kvůli tomuhle. Jo, to by bylo špatný. Jak na to máš času, kolik na to máš času, nevím. Sem. Prohledáme květináč, třeba bude... Klára Žak, holy shit. Okej. Okay. Teď tady je zase něco. Denní zprávy. Skandál v divadlu. První večerní vystoupení hry. Nebo hlavní hry. Hlavní hry nebo hry s hlavními? Asi hlavní hry. O lásce. Nebo na lásce a míru. Nebo o lásce a míru, nevím. Vyústil ve skandál. Část publika opustila. Nebo odešla ještě před koncem. Hry by měly představovat skutečné lidi, ne hloupé příběhy, které nemají nic co dočinění s realitou, řekl Bruno Raus, hlava nebo ředitel továrny číslo 1. Řekl ředitel rekreačního oddělení v továrně číslo 1. Administrativa divadla slíbila, že s hrou skončí a zajistí, že budoucí hry nebudou naštvou dělníky nebo dělnickou třídu. A to myslím, že je jako skutečný, ne? Že ten sociální, ta sociální kulturní revoluce nebo co, jak bylo, myslím, že v 50. letech a tohle to mělo zobrazovat skutečné lidi, skutečné problémy a tohle, vemte ty filmy, jak byl Dovolená s andělem a Anděl na horách a tohle, že to byly filmy, které zobrazovaly prostě skutečný lidi a ne zaobíralo se to, jo, tamhle šli se rekreovat, ukazovalo to, jak se mají všichni skvěle, že jo, navíc. A navíc i v době rekreace jsou schopni přiložit ruku k dílu a opraví tam, co to bylo, opravili tam tu školku, nebo co v létě, že jo, u toho jezera, nebo, to, nebo kde to byli. A jo, takže to bylo skutečný, no. Žádný smyšlený příběhy, žádný nesmysly, žádný výlety do hlouby duše, ale prostě vyloženě jenom realita pracovních obtíží, toho současného dílníka. To bylo to nejdůležitější, co bylo potřeba zobrazovat, že? OK, dobrá. A ještě si tady zajdeme za panem nahoru. Archivářem. Co chcete od starého archiváře? Hele, ohledně... Počkej, ohledně manželky, ohledně brýlí. Mám já brýle? Mám já brýle, ty jsem nenašel. Ohledně pomoci Šimrovi. No a počkej, a co je ta novinka tady? Dohodni se s Rankem.
ohledně brýlí. Našel jste mé brýle? Prohledal jsem celý důl, ale nic jsem, dům, ale nic jsem nenašel. Možná je někdo vzal. Policie by našla ty viníky rychleji. Jasně, vždycky. Policii můžete zavolat vždycky, ale dejte mi víc času. Okej. Okay. Počkej, a tak to nebylo ono, ale... Už tady je tolik věcí, že v tom mám začínám mít zmatek trošku. Okej, okay, jasně. Tady jsou vaše papíry. A ty se byste kejchnout. To byl kýchanec. Tady jsou vaše papíry. Ty archivní krysy to ztratili, no co? A já jsem to našel. A, výborně, máme papíry. Skvěle. A uložená hra ještě lepší. To je krásný. Ideálně se to všechno. Ideálně to tady všechno se zakončilo. Takže máme uloženou hru, udělaný quest nebo část. Teď ho jenom dokončíme a pro dnešek s tím skončíme. Já vám moc tak děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Beholder. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.